Co blbý, že se otevře? Simon, we got it. We can get to the Dunbat now. Get back here. Oho. Easy. Oho. To není dobrý. Ti bude něco honit, ty budeš muset utíkat. To pak úplně já nenávidím, když je takovýhle ticho, protože to víš, že ta hra něco jako plánuje, jako úplně jasně. Catherine, couldn't we just have extracted the cipher from Brandon's data somehow? On se jí ptá, jestli nemohli jenom z jeho paměti ty data jako extrahovat bez toho, ani bychom museli takhle jakoby... Let's just hope it was worth it. Či ty dveře zavři. Tak jako tady nic není, že jo, tak jako v těch veřejných, v takhle velkých místnostech, ono jo, počkej, mohl tak vyzvednout Catherine. V těch velkých prostorech ono to nedává, tyhle příšery, že jo, to nemá úplně. To ono, to nemá tu atmosféru. No, přesně. OK. Just warming up the Dunbat for us. It's been collecting dust for months, so it might need a minute. Okay, that's it. That's everything. Let's go ahead and... Huh. That's weird. Huh. Never mind. What do you need me to do? Head inside the dock. The Omnitool can open the door now. And get into the Dunbat. Then plug me in and I'll take us into the Abyss. Sounds easy enough. This is better, okay, Hatcher. Nic není tak jednoduchý, jak se zdá. Nechci to radši obcházet pro jistotu. Protože to je vždycky, jo, už jenom tady nasednu a dobrý. Přesně, no. A pak jenom, the fuck. Jo. Oh. OK. Asi ještě něco musíme udělat předtím. Oh. Tohle... Dobro. Aha. A tam nemůžeme. Ne, to je červený, no. To je zase něco. Kdybychom se táhnout z chůdky a... Něco zapnout. Proč tam? Ale to je šachta nějaká. Zase byl nějaký buši. To jsme zapnul tamhle určitě o tam teď. A! Aha, zapojit do zásuvky. OK. Ready. Ready. Asi půjdeme pěšky. Asi půjdeme pěšky, vypadá to tak. Vypadá to, že v tom někdo byl. Ale teď už se ti odemkla ta schacht. No. Jak v tom někdo byl? Jak tam někdo mohl? No tak, když se to hýbalo, tak v tom nejspíš byl jako nahraný jak sexoroboti. Jo. Bych spadnul tam. Eddie, teď si to zase užít, na chvíli. Ne, já nechci. Mě to bavilo koukat. No, mě to taky právě baví.
Znamená, že tady je to díra dolů. Mhm, jump! Já nechci jump. Jump! Tak asi jo. Game over. Plan B. Plan B. Plan B. Super. Mám rád plány B. Okay. Nom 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 nom. Jsem rád, že hraješ, Eddie. Ne, já nechci ven. Líbí se ti tady v těch chodbičkách, že? Oh yeah, tohle cool. Co na tom cool? Vidíš. Jak uvidím? Ty to znáš. Pokračuju. Tohle je jedna malinká část, kterou si pamatuju, že je cool. To určitě nebude moc cool. Ne, je, ne, tady nic není. Jo, jasně. Co je tohle? Tohle? Yep. Teda myslím, že to je ono. Bomba? Ne? Měla by ta archa. Jestli to je tato nebo je někdo jinde, já myslím, že to je tohle. To asi teď nebudu používat, když to nepotřebuji. A doufám, já myslím, že to budeme potřeba pozdět. A tady to bude zapno. Jo, na, připojí tam jo, tady. Katrin. Huh? Wait, this isn't... Oh no! Wow got to the Dunbat before we did, am I right? Well, it was talking. That's rarely a good sign. No, že Wow se k tomu dostalo. Come on, we can't quit now. There's got to be another way. How do you think you did it? How did the team get the ark down the abyss in the first place? If they didn't use the Dunbat. Jo, počkej, to nebude ta. To nebude archa jako ta. Ta už je někde dole. Okay, so we do that. We go to Omicron and take the elevator. Yeah. Okay. Sure. We'll just head over to Omicron and hope there's a power suit that fits you. You know, so you don't implode while in the abyss. That does sound useful. All right, let's go then. Wait, what is this place? Seems to be a lot of information on the arc here. There's a prototype and everything. Jo, to je prototyp, ne, ta archa. Let's start it up. I want to see how it works. Maybe we can figure out how to get on the arc. You didn't know how to get us on? How difficult could it be? Mhm. Píšu, píšu si, píšu si. Signal transmitter. Mhm. Mhm. Overbag. Extra oxygen. No, jasně. A není. Co zajímavé. That's fine, alright. Quick stop at Omicron, then Tau, then Phi. Let's do it. Let's do it. Počkej, my jsme... počkej, my jsme teď na Tétě, ne? Jo. Nebo na Deltě? Ne, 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 Delta byla ta... jak tam byl ten šílenec. Takže jsme tady. Musíme srdce, co? Jsem. Yep. Pak jsem. Yep. Super. To ještě máme toho hodně přece. Wow, that's so cool. It's the whole gang. Já, to je Katrin. Jo. Really? Who are you saving this for? The world was dead. Thanks, Simon. I thought being a man was in the 22nd century. Now I know better. To je jenom návod, jak používat manuál. Oblek. Ale nepotřebuje manuál. Nepotřebuje manuál, no nečte manuály. Počkej. No device connected. Tak tady asi něco bude muset přijít. To, asi tohle bys tu archu, ten prototyp bys mohl připojit.
Možná už ta tam nabíhá? Ta jo, nabíhá. No, než to klikne, to si jo. To je počít určitě. Dokument. My decision... Hele, to je od Catherine. Jo, jasně, oni potom, co ukončili ten, ten, tohle je, to, no ne, potom, co on to uzavřel, že jo, jo. Tak on ukončilo a tohle je jenom text o tom, že ona se rozhodla jakoby tu archu uzavřít a dokončit to jen s těma skenama, který měla bez těch lidí, který jakoby už se na ní nedostalo, no. Jo, tak tam jich moc nezbylo. No, tak on se jí za to omlouvá, jo, to je takový to, moc left. To je to, co zbývá udělat jenom. Ale tady jako z toho nemáme. Pick up power site. Ne power site, power suite, dobře. Arc location. Ona ne? Ona je tady. Co? Ne, archa. Jo, my jsme tady a tady je arka. No jo, ale tohle arc. Jo, jasně, arc je arc je tau, ano. Jo, to je průzkum, ale ne ten, co je v Arše, ale na Archu asi. Hruška. Hruška. Je tady... Což na nás skočí asi ženat. No, samozřejmě se ženat. Si start. Jo, to je to. Ahoj. Čekej. Jo, jasně, že nedávno bylo rozhodnuto, že ta Archa se stane posledním projektem, posledním oficiálním projektem. Jasně. Myslím si, že projekt Archa je logický step pro saving, pro přežití. Přežití, no, prostě pro zachování spíš. No. Jakoby lidstva a should be, jo, a mělo by na ní by vynaloženo co nejvíc prostředků a času. Silně souhlasím, nesouhlasím, silně nesouhlasím. Už tam dávaj, já nevím. To je normálně průzkum, co dávali těm, že jo? A zbyt další. Tak to u té hry strávíš docela dlouho. Jo, že to skenování někdy může způsobit bolesti hlavy až 3 dny. Myslím si, že dočasná fyzická nevolnost, jak... Neakceptovat. No jasně, že to je malá cena za to. Jasně. Souhlasím, nesouhlasím. No, souhlasím, ale... silně souhlasím. Že dám. Nebo si to chceš přečíst všechno? Myslím si, že Archa by měla být vypuštěna do vesmíru a jako ze země. No, jasně. Jasně. Risk. Ztráta lidskosti. Ne, tohle je otázka toho, že když je člověk digitalizovaný, tak má možnost jakoby pozměnit pár jakoby no, věcí na sobě, no. Taky myslím si, že je risk, že ztratíme jakoby humánost, když se budeme snažit jakoby byle, jako zbavit se nemocí a naší smrtelnosti. Jo. Vidíš, chodí. Padesát osm lidí zbývá naživu pro vložení do archy.
Počkej, cože? Já tomu rozumím jako... Oni tady jako mluví o tom, jak rozrůst populaci. Je za pomocí umělé inteligence. Ale s tím, že... jakoby, že by do toho světa uvedli umělou inteligenci, která by byla jakoby lidská, ale byla by hodně jakoby na dětský úrovni a naivní. Jo, a postupem času, že bychom je jako mohli udělat chytřejšíma. A myslím si, že... Já ty otázce nerozumím, se přiznám. Myslím si, že... Inferior, já nevím, co je... Nějaká skupina... Tak... Tohle je stream, kde nerozumím sakra slovo inferior. Ty, tohle je to super štve. Ultra brutální mega live stream. Ani ne. Ani ne. Ta hra je cool náhodou. No já nic neříkám, že je špatná. Kde se snažíme teď dohrát hru Soma. Co je inferior? Podřadné. Jo, takhle! Myslím si, že i podřadná skupina jako AIček lidí by prospívala naší společnosti. Jo, takhle je to myšlený. Já jsem myslel, jestli to není jim, to. Jo. Nevím, jak to má co ovlivňuje. Tady máš to hrčko, ne? Stranu, kde kdy. Jdem. To jsme dělali, že teď, jo. Dobrý. Jdem se kouknout na tu arku, protože... Uh-huh. No, tady to je nějaká... Tam se dostanem, nebo jen. Okej. Okay. Jo, tohle mě právě zajímá. Jasně, 896 terabajtů paměti korupt, v pohodě. Že to je okej? Okay. Je to určitě okej. Okay. Počkej. Please reduce memory footprint. Jo, počkej. Physics fluid. Jo, jasně, to musíme odebrat některé moduly jakoby z toho. Aha. Tohle je fyzika. Jakoby... Systém, objekty, jo, scény. Jo, ty nejdou. Objekty, Soma... Boat? Boat není potřeba, ta je obrovská. Kolik potřebuji uvolnit? Co kotel? Co hodně, no. Slunce, mraky. Dobrý, jasně. Okay. Road. Dynamický osvětlení taky není potřeba tam mít, jo? A pokročilou vegetaci taky ne, že jo? A to je jako atmosféra. Počkej. Aha, to je, ono něco vyžaduje. Hele, to je komplexní, ono něco požaduje pokročilou vegetaci. Zapni pokročilou. Hele, tak vypni tekutiny, nebo tekutiny, fyziku tekutin a vypni řeku, jo, on to je jedno. A vypni ještě něco... Sama. Soma. Cože? Nevím, tady něco. Jo. Co je Soma? Počkej, ne, vypni to ještě. Ono ještě tohle z toho. To ono to vyžadovalo tohle z toho. Tohle z toho vyžaduje jo. Mít zapnutou tam tu věc. Jo. Jo, ono se to tady označuje. No. Jo, jasně. A tak... Akorát, že na to nemáme paměť. Takže... Já to jako hrozně moc už komplexní. No a ty když to vypneš? Tamto? Tady to folieč? To Sama? Zapínám, že jo? No když to vyp... Ne, ty to vypínáš postupně všechny ty. To snižuješ paměť. Jo, ale tak...
Počkej. To mám teda zapnout, nebo... Symbase required type Soma. Vyžaduje to... No to je tohle, že vyžaduje to, ale... Nebo... Já se v tom... Ne, ono je to složitý relativně tohle stojí, jako, protože já vím právě, já jsem tu čas viděl a on to zrychlil a i to zrychlený mělo asi přes minutu. Jo, jo, takže jako, ono to je složitější. Takže. Všechno souvisí se vším. Uh-huh. Počkej. Počkej, takže tady, co se tady stane? Vyžaduje fluids. Tak. Takže když? Vypnem velký věci prostě. Takže... Vypni River. River? Ta na nic jim nezáleží, ta je obrovská. Vypni Cabin. Cabin tam je zbytečný, tam a Lake vypni třeba. Soma. Water. Jo, a můžeš vypnout Water teď. Jo. Type Water můžeš vypnout. A to je, nevidím. To bude v tom Fluid? Asi Fluids? Ne. Ne. Tady musí být někde Type Water ještě. To je Grass. Vones to nejde. Cloud Moon, co mi byla... Rek. A ne, ono možná... What? To... Čej, package. Soma, ne. To je, že jo, to je package tom... Soma Ham Require Type Water. A ten, jo. Když na to najedeš... A počkej, když tohle vypneš, co to napíše? Symbase require type Soma, tohle musí být zapnutý. Jo. To nemůže být vypnutý. A ten vyžaduje River. Jo. Zapnutou, protože aha. Nemůžeš to, a když vypneš Boat, tak vypni Boat. Protože ten vyžaduje nic. A Beach vypni. Tu taky nic nebude vyžadovat. A Dirt Road vypni. A tu taky kašlem. Pak bychom mohli vnout, když vypneš Sun, bude něco vyžadovat, Sun nebude. A Foliar určitě, co bude Clouds teda vypni. A kolik ještě potřebujeme? Zkus vypnout... Co musíme vypnout? Fluid. Když vypneš fyziku fluid, tak to by nemělo nic vyžadovat. Aha, vyžaduje. Jo, a moon, když vypneš? Soma... Type light. Ne, tak tohle nemůžeme vypnout, protože to vyžaduje základ. Takže něco tady z toho teď ještě. Ne? A tohle. Jo, heat a dynamické osvětlení. A tohle když vypneš, tak to přestane fungovat, jo? Jo, protože to chce Soma. A tohle když vypneš? A. A když zapneš tohle teď zpátky? Já si myslím, ne, takhle, já si myslím, že to nemusí být něco zapnutý, ale že... Ta základní věc potřebuje nějaký typ osvětlení a ty potřebuješ mít měsíc nebo slunce. Jo, jedno jo, z nich jas, musíš jas, mít a moon je menší, takže takhle si myslím, že to funguje, jo, protože a dynamické osvětlení, počkej, a když vypnem základní vegetaci, no tu můžem vypnout, že jo. Hele, zkus prostě... Jo. Ne. Jo? No, to tady nesmí být nic asi. Zas vyžaduje. Počkej, Mod River. Jo, teď. Physics Soft. Jo, aha, OK. Fajn, no, tak to zkus. No, může... Právě, když nesmažem tam ty data, tak já vím, že se tady objeví memy, že můžeme pak spustit simulaci na nás, jakoby. Tak to hodíme na nás. Ne, ale ne, my tam no, dej tam toho... Dummy. No, asi... Jako loutku tam hodit, jo. Ne, to musíme si vybrat někoho, koho do toho chcem nahrát a jako to jenom test spustit, jako když to pouštíš jenom test. Jo. Ona po nás chce, abychom tam hodili ten dummy, no. A jo, tak jako to můžeme asi udělat, no. Já nevím, jestli se můžeme vrátit, no to je jedno. Co toho dummy? No, to je jakoby no, loutka, jen paná kloutka, no. Okej, okay, start simulation.
Pozor, a tady se něco ale děje. Ještě. Aha. No, pozor, tady se něco děje. My musíme pozastav, resource allocation. Dej to míň. A my na něčem musíme pauznout tu simulaci. Já myslím, že na dummy asi. Jo, tak já to... Já nejsem si jistý úplně, jestli na něm. Run diagnostic? Yes, of course. So precise, so perfect. Je to tak, no. Nothing like admiring your own work. What? Oh, right. So now we know how to get on the Ark, right? Kind of. What? It's just I don't really know what you are. Maybe there's a way to plug you in, or maybe scan somehow. We need to figure this out before we leave. No, že neví ještě úplně přesně, jak nás dostat do tu Archu, ale... Mimochodem, můžem ti dát... tak nemůžem, no, to je jedno. Jsem chtěl zkusit, co se stane, když jsme tam no. Jakoby nás tam dali do té simulace, no, ale to je jedno. A teď co? Nic, můžeme jít pryč. Aha, to je všechno. To je fin, tohleto. No, tak OK, no. Akorát možná... Co? To nic, že to je nějaký. Jo, vidíš to. Tak je zajímavý. What's this thing? That's just a compound examiner. Koster uses it to investigate structural integrity in payload frameworks. Of course. Could you fit inside it? If I knew what you were made of, it would be a hell of a lot easier to figure out how to get the Ark. Jo, si nás chce naskenovat, kdyby věděl, z čeho jsme složený. Tam. Takže tam můžu jít dovnitř. No, můžeš. No. Normálně říkal, že se to používá pro skenování nákladů, takže určitě. Can you reach the on switch? Dobrý. Should I be worried about radiation? I think we're beyond that. Interesting. You seem to be one with the diving suit you're wearing. Everything's meshed together. How's that gonna work with the suit we're picking up at Omicron? I think they're bigger. You should be able to wear them both. Imaging? Who's that? It looks like the basis for your body is one of my old colleagues. A standard cortex chip for robots, including the data reader and the Ocutorch, has just been forced through the skull. What? Structure gel has fused the whole construction together. Amazing stuff. No, hold on, back up. I'm one of your old colleagues? Well, your body is. Imogen Reed. That's disgusting. Oh, yeah. Hey, don't say that. She was my... She was nice to me. Že ono je použitý tělo z jedný z jejich starých kolegyň, do čehož je implantovaný jeden čip a všechno to je zalitý tím předželem a tak fungujeme my pohromadě. Že on je v ženském těle, jo? No v nějakém těle, já nevím jestli, když viděl jsi ty ostatní těla, jak vypadají tady, jako, takže ono... Myslím, že lepší nevidět možná. Pěkný. Are we done here? Can we go to Omicron and get my new suit now? Yeah, we should get going. Okay. Takže na Omicron, asi mi náš Katrince se povezme. No, to bych asi mohl. My jsme mohli. Bring this Ark as a backup? No, that wouldn't work. This is just a prototype. Good. I prefer to travel light. Let's go. Don't forget to take me with you. Asi chci jít se mnou.